Zatla červený čepeček. Zanedlouho jela babička narozeniny a Karpůvka přinesla víno a koláče. Jdeš, Karpůvko? Babičce dneska má narozeniny. Tak ty dříve přijdeš ty vtíčky. Babičko, říkáte na to povědu. Pojď dál, předu. Babičko, proč máš tak velké oči? To bych chtěla, to viděla. A babičko, proč máš tak velké uši? To bych chtěla, to slyšela. A babičko, proč máš tak velkou pusu? To bych chtěla, to bych sníst. Kdyby to ta babička dneska nějak dětně chrát, takže se svůjete někdo. Tady si ty pusu, jsem tě nevedal po celému lese.